Příjemný dobrý večer, vítejte na dalším pokračování pravidelné talk show DH v DH. Než pozvu nejvyště našeho dnešního hosta, rád bych vám připomenul, že ptát se můžete i vy, a to v závěru pořadu, který bude patřit jen vašim dotazům. A teď už mi dovolte, abych na pódium pozval našeho dnešního hosta, kterým je malíř Michal Ožibko. Ale já ti moc děkuju, že jsi přišel. Děkuju Loko Poko, kdo sem chodíte pravidelně, víte, že ještě nám zahrajou dneska. A Michale, já bych chtěl začít jednou takovou věcí, kterou vlastně jsem se ani nechtěl ptát. Ale já se zeptám, protože když jsem takhle radil po internetu, tak jsem na jedné webové stránce, která zvala na veřejnou prohlídku tvýho ateliéru v roce 2013, tak dole v diskusi někdo napsal: nejlepší sprcha na východní straně Vltavy. Rozhodně doporučuju. Co je na tvý sprše v ateliéru tak pozoruhodného? Jo, jasně, no. No tak, aby nedošlo k nějakým tady jako dezinformacím, ta stránka, to byl Foursquare, který vlastně funguje jako takový, jak to říct, taková nějaká síť, řekněme, míst, která jsou něčím jako zajímavá, takže když někdo někde je, odsne se, tak může založit nějaký spot, nějaké místo. A těch míst je hromada, to může být od nějakého obchodu, kavárny, po, nevím, bazén, cokoliv. No a občas tam právě naskytnou nějaký galerie nebo ateliéry něčím a byl tam tedy založený můj ateliér. A jelikož jeden z mých přátel, bydlící tehdy na Letné, se dostal do potíží, protože jim v tom bloku, tam nějak opravovali vodu, tak jim netekla voda, se potřeba vysprchovat. A tak mi zavolal, jako jestli, já říkám, jasně, přijít to jako v pohodě, že tak on přijel, vysprchoval se tam, nevím kolikrát, jako kdy, jako jak dlouho to trvalo, ta jich jako přerušení dodávky vody. Nicméně jako takový nějaký revanš mi na ten, jak si můj ateliér napsal tenhle ten recenzující příspěvek, což asi uznávám, že teda musí působit dost zvláštně. Asi to musí být dost zvláštní. Ale tak, Martin jako, Polách, jo? Jo. Mimochodem, dobrý kameraman. Jo? Výborný kameraman. No, to je jako skvělý. No, takže, no, tolik asi k tomu, proč se mě lidi sprchujou, no, že jsou prostě v nouzi a neteče jim voda, že jinak tam jako není na tom nic zvláštní, a ta sprcha je standardní. Jo, mě to zaujalo, jsem si říkal, co to je za sprchu asi. Jo, ne, právě úplně normální, to sprchava na všechno, jako normálně, takový velikostně všechno tam. Jako... Nemusíš se omlouvat za to, že máš normální sprchu. Jo, no, je to takové, no. Já bych teď vlastně tuhle první část rád věnoval, protože tenhle ten rozhovor probíhá v rámci jako doprovodního programu výstavy Fascinace skutečností, což je přehlídka nebo průřez hyperrealistickou českou malbou. A ty seš spolukurátor. Mě by zajímalo, když se ti ozvala naše kurátorka Barbora Kundračíková, jestli bys se toho nechtěl spoluúčastnit, jakoby autor koncepce, jestli si váhal, nebo jestli jsi to vzal hned? No, jako vlastně tak, ta idea je tak jako, no, byla, je, no, teď už je vlastně realizovaná, takže už můžu říct, že to je skvělý, ale v tom telefonu to znělo vlastně tak, že ta idea je tak jako skvělá, že jsem jako tu chuť měl a chtěl jsem to jako, jakoby se to účastnit a udělat to. Ale musím se přiznat, že jsem samozřejmě v rámci toho telefonátu se s ní bavil o tom, jak si to vlastně ona představuje úplně, abych nevlezl do ničeho, co jako není úplně jako, že jedlé. Jo? Protože ona s takýma nabídkama často může někomu volat jako hodně lidí, ale ne všechno stojí za to, aby bylo, řekněme, zhodnoceno nebo jako validováno, tak nějak, když to řeknu. Takže jsem si vlastně na rovinu zeptal, jako, dobře, to zní perfektně, a jak by to teda bylo?
A teď ona to začala popisovat, jakože já nevím, že by to bylo v muzeu, že to v muzeu chodí takhle a onakhle a že vlastně jaká by byla ta míra, řekněme, té svobody při třeba selekci, nebo jo, vlastně všichni tady ty jako, oni to ani nejsou ani sekundární jako věci, ono to je pro mě vlastně všechno primární, protože to, jestli někdo má jako ideu, že udělá nějaká instituce, udělá nějakou výstavu a do toho se někdo přizve jenom jako stafáž. A ten člověk má nějakou, jako nějaké vnitřní přesvědčení, řekněme. A teď ta instituce by mu řekla, no pozor, pozor, tady už nám přetýkáte trochu do našich jako plánů. My totiž to chceme takhle a takhle, tak tam může dojít k nějaké kolizi. A já jsem vlastně Barboře tehdy řekl, že i když jsem na to teda kývl, tak jsem řekl, že v momentě, kdy vám říkal, že budu si musím přijet za panem ředitelem, mu potřást tam mojí rukou a abych jako, že nějak se uvedl a toho, tak jsem řekl, že jako v pohodě všechno, ale že v momentě, kdy ucítím, že mi v tom není dobře, že vlastně ta věc by jako nemohla vzniknout v kvalitě, kterou já od sebe sám jako požaduji, vlastně u všeho skoro co dělám, že o to půjdu okamžitě pryč, bez žádných jako... Já jsem si nechtěl nic nárokovat, takže bych měl nějaký ty, ale vlastně nárokoval jsem si jako svobodu v tom, že pokud ucítím, že mi, když mi pan, nevím, by ředitel řekl, no ale tak máme tady maximálně třeba prostor pro 10 lidí, tak to je ještě jako únosná, jako, nějaká, jako nějaká, nějaký limit, jo. Ale pokud by řekl, no ale chce, aby se tam vystavil, nevím, tamhle paní Voženilkovou, protože to je tady olomoucká slavná hyperrealistická malířka, by řekl, no to je zvláštní, že ji neznám. A jo, a on by řekl, no ale my tam prostě vystavit musíme, tak by řekl, no tak, taky vystavte, pane řediteli, na shledanou, jo. Jo, tak by to asi probíhalo, protože vlastně z toho přesvědčení bych nebyl asi ochoten jako uhnout, pokud vlastně totiž něco dělám, tak to chci dělat samozřejmě nejlíp, že asi každý z vás tady. A za tu dobu, co se spolu podílel na té výstavě a spolu vytvářeli, tak nastalo místo, kdy zvažoval, že odstoupíš od spolupráce? To asi úplně ne, protože vlastně... Ale trochu jo? No, jako řekněme, teď by to asi měla sedět někde Barbora, protože tam, řekněme, vznikaly jako, to byly právě ty sekundární, až možná terciální nějaké problémy, které se dají předpokládat, ale zároveň nejsou, řekněme, úplně kolizním jako pro ten projekt. To znamená, to jsou věci typu, já nevím, že třeba k výstavě vychází kniha, a teď já jsem řekl, no tak to je skvělý, že tak to, ten katalog prostě musí být úplně jako, já nevím, nějaký, jakože úplně samozřejmě nejlepší zase, že? Pochopitelně, že musí být nejlepší. A on řekl, to je sice super, ale máme na tom tolik peněz. A já jsem řekl, no tak, to je špatně, že? Protože to nemůže udělat nejlepší, musíme ty peníze nějak znamenat. Takže potom třeba debata, jako, kde zažijeme ty peníze jako sponzoři a tak dále, tak dále. Tak vlastně tyhle ty věci, a to je takový jako, třeba těžko by se mi jako nebo měl bych těžké srdce z toho, že se povedla výstava a ta výstava se potom svěsí a za 10 let, teda pardon, si on nikdo ani nespomene, že něco takového bylo, nebo někdo zašátrá někde v nějakých jako archivy to, ale vlastně ten dokument, ta kniha je vlastně dokladem, který je dost jako pro mě třeba trvalým. I trvalejším než digitální stopa, kterou zanechávají různé recenze a já nevím, kde si, co si, Facebooky. To vlastně neberu jako relevantní, takže chce, aby ta digitální stopa byla, ale ta hmotná, ta kniha, ta vlastně, která potom může fungovat jako dál a žít tím životem jako v nějaký jako publikačním světě, tak vlastně, aby byla jako fakt zase, aby to byla fakt stopa, aby to nebylo takové nějaké, no. Takže třeba takhle, no, nebo různé ty věci v instalaci, když se instaloval, tak jako samozřejmě kurátorka má nějakou představu, já mám nějakou představu, ještě jsme to pozvali jednoho z vystavujících, o kterém jsem jako přesvědčen, že je vlastně velmi, co se týče kompozice a takové jako uvažování o nějakých jako celcích a dílech a tak, je prostě úplně nejvíc navýší, takže jsme ho tam přizvali, protože jsem věděl, že jako, když tam budu já s Barborou a vytvoříme jako nějakou pozici, jakože A a B, tak to nemá kdo potřebovali jsme ještě to C, že jo, aby vždycky byli dva na jednoho. Jo, že vždycky, když jeden měl nějaký názor a druhý měl nějaký názor, ten třetí se musel přiklonit na jednu nebo na tak druhou stranu. Tak jsi přijel s kamaráda prostě. No, právě pozor. Ano, de facto ano, ale on mě vlastně zklamal, protože jsem vlastně často s ní. Takže mě vlastně nesklamal, protože já jsem viděl, že on bude dělat to nejlepší pro tu expozici jako takovou, protože je skvělej, nezávislej taky.
Jaká je teda koncepce té výstavy? Když tam člověk přijde, co se dozví, pokud se bude pořádně a pozorně dívat o výstavě? Myslím, že by se měl dozvědět, nebo navnímat spíš, protože to vědění, to je dozvědět slovo, dozvědět je takové, jako, že to je to nějak, jako, nějaké vědění, to tady jsem viděl Míru Kindla, ten by věděl, že vědění to jsou ty knihy, že to jsou ty roky jako strávené studiem, ale jako to vnímání, to je nějaká ta empirie, jako, že to může i jako takový ten nepostižený člověk jako uměnovědou vlastně jako přijít a něco zkusit si navnímat, tak by měl podle mě navnímat, co je hyperrealismus. A vlastně měl by to navnímat v takové té jako úplně dle mého subjektivního teda jako názoru, ale přesto ve snaze o co největší objektivitu, měl by to navnímat v takové té čisté esenci, takové té úplně, nechci říct jako přímo koncentrátu, ale je to oproštěno o spoustu takových jako řekněme tendencí, které se s tím malinko jako buď to slučují, nebo jako na něj tak jako dosahují, nebo z něj čerpají a tak dále. Já jsem nechtěl právě, aby se to rozmělnilo, aby se to rozplizávalo, aby to nebylo jenom jako zobrazivá malba, nebo jako nějaká, aby to fakt byl ten hyperrealismus jako s tím, co to je, proto v té knize se to vlastně snaží autoři těch textů i definovat. A nebo o tom mluvit tak, aby tu definici z toho ten člověk si mohl třeba vytvořit sám, protože bude číst o tom, jo, často můžeme totiž něco definovat, co to je, na základě toho, že řekneme, co to není. Že tím, že vyloučíme ty ostatní věci, tak vlastně co si zbyde a ono to, co si může být právě ono. Takže tam v té knize se tady to jako, myslím, daří a prolíná se ty jako postupy nebo přístupy k tomuto ozřejmit a myslím si, že to je skvělý. Jako no. A co je tvoje soukromá definice hyperrealismu? Možná ten název té výstavy to do jisté míry definuje jako v tom nejkratším možném tvaru, že teda je to ta fascinace skutečností. Pak se můžeme bavit o tom, co je teda skutečnost, proč jsme ji fascinovali, tak dále, to se nám tam jako rozkošetí, ale de facto pro ty z vás, kteří teda zítra přijdou, doufám, že všichni, že? Jo. Na tu vernisáž, tak ten hyperrealismus tam je vlastně, jak to tak jako dobře, je to fascinace skutečností, která vlastně je zachycena v těch obrazech a každý ten obraz, ten autor je nějaký jako specifický, ale vlastně dohromady to dává jakýsi jako celek. A to vlastně asi je ten hyperrealismus jako z mého, že vlastně to není názor, který by byl můj soukromý, nebo že by to bylo jako pro mě věc, že bych řekl, já říkám, že to je toto, já spíš jako koukám na to všechno a vlastně jako je to takový jako eklektický, nějaký jako takový, nevím jak to říct, no, takový způsob, takový sběr toho. Ono se to jako tak jako protne, nebo je to takový trichtýř, který vlastně, který to stéká do jednoho bodu a ten bod je relativně úzký. A vlastně ta snaha té výstavy byla o to, aby i zůstal úzký a právě se nerozplizl v cosi, co to podle mě nemá být. No. Když mluvíš o, jak jsem se dočetl v nějakých rozhovorech o hyperrealismu, tak často používá slovo obsese. Že pro hyperrealistický malíře, a vztahuješ to na sebe, že to je vyloženě obsese tou skutečností. Kde se bere ta obsese v tobě? No, jako, já vlastně... A je to obsese tím, co nás obklopuje, nebo obsese zobrazováním toho, co nás obklopuje? To už je moc, to už je to moc. Takhle. V prvé řadě, ta obsese vlastně je podle mě společná úplně všem lidem. Možná i tady, protože rozdíl mezi mnou, který něco zobrazuje, protože je jad, je prostě lapen něčím, jako zaujat tak silně, že vlastně se to teda rozhodlo a jsem přenes na to plátno, že vlastně ho to natolik zajímá. Tak to je jako věc výtvarníka, jakože já jsem se přihlásil do kroužku výtvarníku, takže teďka to si jako zpracovávám takhle. Ale myslím si, že každý, kdo tady sedí v tom sále, a možná i ty, tak přece máme něco, co vás
jako naprosto jako dojímá a s čím máte jako reálnou zkušenost. A to může být opravdu nakřáplej hrnek u babičky, ze kterého jste pili, když jste byli jako malí. A když té babičce přijedete a ten hrnek jako uvidíte, tak to ve vás cosi jako něco to udělá, způsobí to cosi. To může být jako vůně záclon, kterou cítí, nebo vlezete zase u babičky na půdu třeba, tam ta půda voní, každá půda má nějaký specifický, to je úplně jedno, jaký ten věm je, jestli vizuální, nebo jo, ale myslím si, že každý má nějaké místo, věc, možná částečně člověka, u těch lidí to je takové diskové, oni se totiž mění, tam je to takové, i ten názor se na to člověka může proměnit, on se promění v čase, ale to místo jako takové vlastně ničím dýchá, podle mě to je jako takový jakýsi site specific, jako moment psychický, psychologický a ten člověk na tom místě, co si zažívá a vlastně to, co zažívá, by hrozně rád sdělil, ale on to často nejde. A vlastně ten výtvarník má tu možnost to zobrazit a tak nějak možná doufá, že to v tom ty lidi ucítí, ale oni to v tom možná ani neucítí, ale důležitý je, že on to v tom má, protože tím, že to jako zobrazí, tak to vlastně jako lapí, jako je to pro něj nějaká, je to určitá forma, jako, nevím, jestli terapie, no tak, ale vlastně Je to nějaká forma se vyrovnání, zabývání se tím jinak, jinde, jako je to jakási duplicita něčeho existujícího, v čem si co vlastně vytvoří on, takže je to i forma jako přesahu, výpovědi, jo, ale je to teda fascinace vlastně tou zažitou, navnímanou věcí, nikoliv věcí, která by šla, jako, když to řeknu, jako z toho niterného prožitku, který je jakoby, který nemá žádný iniciátor. Jo? Protože samozřejmě malíři můžou malovat ty abstraktní obrazy a můžou mít silný prožitek, můžou zaznamenávat nějaké emoce, které ale v reálném světě nemají žádný jako předobraz. Což neznamená, že by jako bylo špatně, nebo to bylo méně silné, naopak. Jako tam ta emoce může být silná a je silná. Ale ten rozdíl je, že vlastně u toho hyperrealismu třeba konkrétně, tak vy, když budu já tebe portrétovat, tak pokud to udělám jako hyperrealista, tak tě nejspíš tvá žena pozná. A teď se vlastně jako že jo, doufejme, ale jde o to, že jak je to vlastně možné, jak je možné, že někdo teda zachytí, tak je to nějaká vnější podoba, jasně, ale vlastně teď je ta skryt, přece každý tu skutečnost vnímá jinak. Ta tvá žena to vlastně musí vidět asi jinak. Já nevím, jako, že já nevím, člověk má ženu, třeba žije s ní, já nevím, 30 let, že, tak ona ho asi vnímá jinak toho člověka, než já, když tě tady potkám. A to, ale přesto tam, jak je možné, že vlastně koukáme na obraz a vidíme stejného Davida. Jakoby vzdán. Jo, to znamená, je to určitá jako zvláštní jako situace, do které se, myslím, ten hyperrealismus jako velmi jako příjemně dostává. Na rozdíl třeba od kubismu, kde prostě ty Picassovy milenky ty lidi hledali hrozně dlouho, aby zjistili, co je Dýmka nebo milenka. Jako mnohdy, jo? Že tam to bylo už jako takový, jo, tam to je vlastně obecně takový to jako těžší. Ale to je hyperrealismu, ne? Tam vlastně ten člověk má pocit, že kouká na něco, co by se mohlo takřka nadechnout, že jo? No Jinek Martinec, jsem viděl nějaký rozhovor s ním, říká, že když portrétuje, že ten rozdíl mezi fotografií a obrazem je ten, že v tom, do toho obrazu on potřebuje dostat tu auru, která jde z toho člověka. No jasně, určitě. A jak se taková aura maluje? No tak jako, nějací takový, jako, teď to řeknu, ezoteričtí lidé by tady určitě se vymysleli, ale když škrtnu ty ezoteriky z toho, tak ta aura si myslím, že přirozeně vyplývá z toho, že člověk, který je teda zároveň tím výtvarníkem, tu skutečnost, to řeknu to znamená, že předobraz toho, co bylo i před tím fotoaparátem případně, jakože zažil. To znamená, a to je zase to pojednání v té knize, na tom jsem tam dost jako v úzovkách bazíroval, aby tam nějak jako zaznělo nějaké formě. Ta fotografie sice jako krade ty duše v tom, že vlastně tam slyším to cvakání toho foťáku, roztomilý. ona jako zachycuje ten okamžik. Do jistý míry o to jsem měl, protože to, je to prostě záznam, je to v ten moment, co se děje, tak to se vlastně jako stane. Je to zachyceno, hotovo 20.
Když tu fotografii někdo vidí naprosto cizí, kdo nebyl v té situaci jako ten fotoaparát, tak samozřejmě tu skutečnost podle té fotografie nějak navnímá. Ale není to stejné, jako kdyby tam byl a viděl tu skutečnost a později ta fotografie mu vyvolala, a teď právě otázka, co ona mu vyvolá? No já myslím, že mu právě vyvolává zážitek, který na tom místě, kde byl, i spolu s tím fotografem, tím fotoaparátem, prostě kde on tam byl, tak on to zažil a ona mu to potom vyvolá. Vyvolá mu něco, co je souvisí nějak třeba i s pamětí, s nějakou, jo, zase jsme u toho místa, zase jsme u toho, že tam člověk jako byl a fyzicky tam existoval, to znamená, a tam by byla i ta aura. Podle mě fotografie tu auru jako nezachycuje jako tak, jako přímo. Ona ji pouze dokáže vyvolat, pokud ji vlastně jako vyvolat lze. U toho fotografa lze, protože on tam byl, on byl za tím fotoaparátem. U člověka, který byl vedle toho fotoaparátu, taky. Ale pokud tu fotku vidí někdo úplně cizí, tak vlastně jenom jako skoncentruje, jo, jo, bylo to, je to, vidím, co tam je. Jo, když to řeknu pro ostatní tadyhle, abych nemluvil tak abstraktně. Představte si, že vám někdo, a určitě to všichni nenávidíte, ukazuje fotky z dovolené. Víte, proč tak nesnášíte? Protože tam nebyli. To je hrozně jednoduchý. Prostě, když vám někdo začne ukazovat fotky z dovolené nebo video z dovolené, tak máte z toho chuť zabít. Protože prostě on tam sedí, je nadšený, no a tady to je ten hotel, my jsme tam bydleli, a teďka, a ty úplně, ježišmarja, kolik je hodin, ježišmarja, asi musím na záchod. Protože to je hrozné, to je největší týrání člověka. Nechat někoho, aby vám ukázal fotky z jeho dovolený, jo. Mimochodem, nesmějte se úplně všichni, protože ukazovat fotky dětí je něco podobného. Zabalej, plní si tím Facebook, je to hrozný. Protože to dítě samozřejmě milujete, protože to je vaše dítě. Je to super, ale pro mě to je úplně cizí děcko, které já tam vidím. Jo, je roztomilý jako úplně všechny děti. Jo, protože já k němu nemám ten vztah, já jsem nebyl, nezažil jsem to, není to. Já k tomu, ten zážitek, ta skutečnost zase, ta přímá vazba na to, je nejdůležitější. Ta aura je právě v tom okamžiku, v tom zážitku, v tom prožitku. Nikoli v té jakoby zachycené nějaké obrazové, jako materiálové, nějaké formě, jako fotografie nebo video. Jo? I když vlastně vy máte ten pocit, že jako ano, že vlastně třeba, když se koukáte na video, ale zase bych to mohl dokladovat, kdyby to tak bylo, kdyby to všichni vlastně, kdyby to video bylo tak mocné a dokázalo vám evokovat vlastně jakoby úplně silný zážitek jako vlastně z jakéhokoliv děje natočeného, tak bych vůbec nepotřeboval jako filmový průmysl speciální efekty. Oni by prostě natočili, mají něco na VHSku a ty lidi by řekli, ježi, to je úžasný. No ne, není. Oni právě potřebují to dobarvat, došťavovat. Ty filmy jsou jako tak akční a jsou tak krásný a jsou efektovaný proto, aby to v těch lidech ty emoce vybudili, protože ty lidi tam nebyli, oni Harry Pottera neviděli, on neletěl na koštěti, ale v tom filmu letí, že? A tam je, a vlastně vy tomu musíte uvěřit, ten film se vás snaží přesvědčit o tom, že to je možné. A je právě používá k tomu ty speciální efekty, protože vy jste tam nebyl, vy musíte, jo, proto máte prostorový zvuk a tak dále, protože on se snaží oklamat vás, tím, že tam fyzicky jste, proto jsou 3D kina a tak dále. On se vás vlastně snaží dostat do toho úplně co nejblíž, jako by se tam byl. Ale nikdy to nebude stejně, jako úplně ono. Teď máme augmentovanou realitu, jo, která přesahuje už virtuální a tak dále. Ale přesto je to pořád jenom snaha o to vytvořit ten Matrix, vytvořit vlastně tu realitu, která je tady teď jako zaťukám na stůl, je to stůl, že? Jo, ale ve filmu na nic nezaťukáte, prostě tam je placatý plátno a vidíte, co vidíte, no. Takže... A to mluvil zároveň i o obrazech, jo? Asi jo. Já nevím, asi jsem se dostal někam daleko, ale vlastně jo, já jsem... Jo, ne, moje otázka byla, jako jak se maluje ta aura, nebo jak se dostane do obrazu. Jo, jo. Jo, ta aura. Tak to se vrátím na začátek. A ta aura je teda vlastně, ona se tam dostane proto, že ten člověk, který tam byl, je schopen vlastně sebou sám nějak... skrz to, že to teda dělá vlastně jako s tím vědomím toho zážitku, tak je jako schopen ho vlastně jako nějak jako deponovat v tom díle, v tom artefaktu. Jo, že není to ten stroj, ten fotoaparát je stroj, to znamená, tam není to lidský měřítko, tam je jenom cvák, expozice, a je to tam prostě, je to jen ten okamžik, nebo to video, které to natočí, ale u toho člověka, on to musí vyrobit, tu malbu, on to musí, on
on má nějaký barvocit a teď prostě s ničím pracuje jako s viditelnou nějakou věcí, třeba kdybych tady teďka maloval to jako podle živého modelu, tak vidím jako, že jak se tady, že všechny ty světla na tebe jako odráží, všechno tam jako je. To leskne tady. No, jasně, mě taky, to je v pořádku. A teď to prostě jako tam jako je a vlastně já se s tím jako potýkám, já to konfrontuju s ty oči vlastně, ty oči, mozek, že jo, ruka a teď jako to plátno a teď se to vlastně jako děje. A v případě, že používám fotografii, tak sice tu fotografii používám, protože bych ti tady nechtěl nechat sedět 2-3 měsíce, protože to bylo hrozný, protože to trvá dlouho. Ale vlastně já, když to maluju, tak stejně si pamatuju, že jsem tam jako seděl a tu fotografii jsem pořizoval. A nepořizuju nikdy jednu, pořizuju jich hromady. A vlastně hromady jich pořizuju proto, že když se potom na tu hromadu těch fotek dívám, tak si vlastně tím evokuju, vlastně si přehrávám víc tu situaci. A s tímhle tím já vlastně přistupuji k obrazu a proto si myslím, že je možný tam mít tu auru. Jinými slovy, pokud by mi někdo vrazil fotku a řekl by, namaluj to, tak se obávám, že v tom obraze ta aura buď to nebude, anebo bude velmi jako to levá. Bude to taková jako snaha, o, takový jakože citlivější člověk by to možná i poznal, že by se mu zdal takový vlastně, takový, je to takový nějaký takový jako Ale to je vlastně, to je špatně, že jo? Ten obraz by měl jako v těch lidech evokovat, co si jakože před ním fakt zůstanou stát a něco jako dojme, teď to tak řeknu, jako něco je chytné. A může to být fakt jako portréty někoho, koho vůbec neznají a přesto mají nějaký zážitek. No. Na rozdíl od fotek z dovolený, na který nebyl teda. Měl by být hyperrealista, který používá k malbě fotky jako předlohu, mimo jiný. Měl by být zároveň dobrý fotograf. To je zajímavé. Myslím si, že ne. A myslím si to proto, že já třeba nejsem rozhodně dobrý fotograf a vlastně ty lidi kolem mě taky moc nejsou dobrý fotografy. Třeba zrovna ten zmiňovaný Hynek Martinec, ten si myslím, že fotit umí jako docela dobře. A tím myslím fotit docela dobře, jako myslím po té technické stránce, to znamená, že si fakt jako kontroluje, že to bude mít tak a tak ostrý, že si prostě ty hloubky ostrosti jako používá jako fakt dobrý jakože objektivy, aby to mělo dobrou světelnost, všechno, aby to prostě dostal, aby tam z toho dostal těch informací co nejvíc. Ale my vlastně pro dobrý obraz nepotřebujeme dobrou fotografii. Já jsem dělal spoustu obrazů, třeba i fotografii, které by podexponovaný, rozostřený. Protože znovu říkám, já tam byl přece. Mně stačí i jako ta fotografie nekvalitní. Třeba ajde ty, co tady jsou vystavený, tak ty jsou, to když viděl ten kamarád, právě ten, co mi tam psal s tou sprchou, že to je kamerama, tak mi půjčuje skla a tak dál. Tak když mi potom stahoval na flešku ty fotky z toho foťáku, to říkal, že to máš jenom hrozně podexponovaný. Co s tím chceš dělat? Říkám, nic, a budu malovat, že? To jako, ježišmarja. A vlastně potom, když před ty obrazy řekl, to je zajímavý, no, už to podexponovaný není. Protože vlastně já mám fotografii jako vodítko, jako jakousi berličku, protože tam nemůžu mít ten živý model, jako technicky už to dneska není jako možný. Jo, mučit lidi, aby mi seděli jako týdny, měsíce, jako někde to prostě takhle to nefunguje. Takže já to používám to, ale nutně to není právě potřeba mít to jako úplně dokonalý. Naopak. Jsou i lidé, co říkají, že když je ta fotka příliš dokonce povedená, dokonalá, tak toho člověka svou samotnou krásou svádí k tomu jí příliš respektovat. Což vlastně taky není dobře, protože pak už se dostáváme k tomu fotorealismu, který tu fotku respektuje se vším všudy, s operací objektivu, s perspektivním zkreslením, jo, že tam jako, jo, s nějakýma prostě odleskama, který si dostává jako parazitní nějaký, jako ty. A to vlastně není jako nutně dobrý, anebo hlavně to není nutný. Ten obraz má být obrazem, fotka má být fotkou, jo, a to, že pro obraz třeba často ta fotka jako může být vodítkem, tak by vždycky měla být vodítkem nikoli jako konečnou fází ve smyslu, tady máme fotografii, tady máte obraz, najděte si rozdílu, nenajdete, že? No vidíte. To není jako, jo, to vlastně není ten jako účel. Jo, účel obrazu není jakoby následovat slepě nějakou fotografii. I když říkám, v tom fotorealismu to tam bylo, ale tam jsou ty důvody jiný. Tam to vzniklo v té době na úplně poput
To jsme v Americe u expresionistické abstrakce a tak dále, kde to vlastně vzniklo jako reakce na konceptuální umění a tendence v té době, kdy to vlastně muselo vzniknout jako opozice, takže oni vzali vlastně jako tu strojovitost. A to by Míra Kindle nám už určitě něco na tom téma pověděl, ale já to dělat nebudu. Takže... Jsi schopen se dívat na cizí obrazy jako normální divák, nebo už ti jede hlavou ten malíř v tobě? Myslím, že ten první dojem, když přijdu před obraz, je jako vždycky divácký. Protože já k němu většinou přicházím. To znamená, že já ho vnímám z nějaké vzdálenosti a vlastně jako vy ani jako nerozpoznáte vlastně, co třeba na něm je, ale vy k němu vlastně přicházíte a teď si to jako postupně vyjevuje. A buďte se objevují detaily, nebo je to nějaká škála. To znamená, že ta věc mě zaujme nebo zajímá vlastně už z nějaké podstaty, z nějaké dálky a vlastně tím přicházením dochází k nějakému jako vyjevení. A pokud se mi to jako vyjeví, tak v ten okamžik já to jako vnímám, zaměňovám téma, vnímám jako ten účinek, jakože teď bych nazval třeba auru toho díla, jakože už jsme tam u těch filozofů zase, ale jo, jakože dílo můžeme nazvat auratické, takže ono něco jako vyzařuje a já to jako přijímám. No, ale když to na mě působí dostatečně dlouho, tak samozřejmě potom postupně začnu očima ohledávat už tu plochu. A pak už jako nekoukám na obraz, ale koukám na malbu. Je rozdíl vlastně koukat na obraz a koukat na malbu, protože malba je jakoby faktickou... malba je vlastně jakousi nějaký jako procesuální děj, na základě něho, že vlastně ten obraz jako existuje. Bez malby ten obraz vlastně není. Že? Ta malba, ta uhnětená jako pigmentová vrstva je vlastně obrazem. To znamená, že dokud sleduju obraz, tak nesleduju malbu a naopak. Když začnu sledovat malbu, už, jo, když to řeknu, pro samé stromy nevidíte les. Takže já pak už jako jedu po tom obraze a říkám, aha, jo, tam koukám, jak to má napnutý to plátno. A teď vlastně jako, to už potom sleduju jako analyticky. To znamená, vidím, jak to třeba namalovaný, nebo že to nějak není, nebo tak. A někdy může být i dobrý obraz, může být i špatně namalovaný. Jo, to jsem potom takový hrozně na rozpaci, protože říkám, to je jak blbě namalovaný, ale to je jako vlastně dobrý. A je to blbě namalovaný, ale je to vlastně dobrý. Jo, a pak se dostávám také, to je taková zvláštní past, jakože, že jsem potom člověk jako uvaží o tom, že ne úplně vždycky musí být jako nutně dobrá malba vede k dobrému obrazu. Není to tak. Některé obrazy jsou dobrý a přitom jsou blbě namalovaný. Nicméně, když ta fúze obrazu a malby jako je, když je to v takovém nějakém souladu, to je jako forma obsah, když tu dělám, tak to je samozřejmě úplně nejlepší zážitek. Že? To je jako, to je úplně nejno. A co má v sobě obraz, který je dobrý, ale je blbě namalovaný? Co má v sobě to navíc, co dělá tu kvalitu? No, myslím si, že to právě... Mohl bys třeba jmenovat nějaký konkrétní takový? To bych mohl, můžu tak... ne, já se teďka úplně jako nesplenu vlastně na konkrétní... Máš ty nějaký svůj takovej blbě namalovaný, ale dobrý? To jsou všechny, protože samozřejmě já jsem dost jako kritický k svým věcem, takže žádný můj obraz není dobře namalovaný. Nebo ne tak, jak bych chtěl teda, ale já teďka asi neuvedu žádný příklad tohodle, abyste se mohli jako vy potom jako přijít někdy, jako někde, někam zkouknout. Bych pak byl machrovat, víš. No, ale... Blbě namalovaný, ale jako, blbě. Takhle, já to ještě uvedu, já to uvedu spíš na obecnějším příkladu, jo. Třeba na... Ona existuje knížka, bude to asi v angličtině, viděl jsem ji někde tam v Albertině, tak mě vystalo jako ta klasická bychlá umění, taková ta velká, těžká, drahá knížka, krásná. A ta se jmenuje Bad Painting, Good Art. No. A já jsem říkal, to je velmi zajímavé vlastně. Jako, no. A tam jsme se trošku jako dostali k tomuhle. Třeba konkrétně umění Art Brit, anebo některých autodidaktů vykazuje přesně tyhle ty rysy.
Je tam totiž odhodlání a určitá urputnost a řekněme nějaký zápal, který vlastně ten umělec, i když je autodidakt, nebo je to nějaký tamhle chorý, že jo, v případě těch jako artwork věcí, oni prostě mají to nasazení tam vlastně tak velké, že to, co to vyzařuje, je silnější než to, jakým způsobem to vlastně ten zářič je jako vytvořen. To znamená, ta malba je opravdu třeba blbá, je to blbě, je to takový jakýsi jako, že jenomže ono to vlastně v té syrovosti to může být funkční, protože ono si to vlastně potom na nic nehraje. Tím, že není ta malířská macha, on tam jako nezalíčí nějak, jo, že by tam někoho tu vyštěčkovával. A vlastně je to to nasazení je nakonec vlastně to, co vy jakoby stejně chcete. Vy to chcete vlastně od každého, že jo? Vy jako to nasazení je to, co z toho dělá vlastně jako do jistý míry to umění nebo nějaký jako ten výkon. Je to jakoby ve sportu. Vy nechcete vidět, že sprinter běží ukázkově a usmívá se. Vy chcete prostě, že běží nejrychlejší, že prostě úplně tam třeba chcípne, ale hlavně ať je prostě ať je nejrychlejší. A to je vlastně o tom, že vy tam musíte cítit to, že ten člověk do toho dal jako to maximum. A ty maxima právě z těchto těch jako věcí, které jsou třeba fakt od některých autodidaktů jako velmi jako intenzivní, tak jsou hrozně jako dobrý. I když to není namalovaný nějak extra. A dám to ještě, jak jsme se bavili předtím, že definujeme celá často hyperrealismus tím, že řekneme, co to není, tak on nám potom zbyde to, co to je. Tak já bych jako opozit tomuhle tomu dal třeba takový ten malířský kýč, který je právě na úplně druhém konci tohoto. To znamená, ta věc sama o sobě je úplně blbá, takže tam máte prostě krásnou dívku v živutku nějakým průsvitným s bílým koněm ve vlčích mácích a západ slunce, což je úplná blbost. Ale ono to je namalovaný tak, že prostě ono to všechno takový jako, jo, duhový, takový krásný. A ty lidi říkají, je. No a to je přesně úplný opak toho Hardy. To znamená, že tam právě to není dobře. Jo, tam ta vlastně ta macha, ta malba, ta fasáda toho obrazu, ty uhnětený pigmenty v té ploše, matou vlastně a zastírají pravou podstatu té věci, že tam není nic, že to je hrozně hloupý, komerční, blbý, ale ty lidi, jak dneska jsou schopni si samozřejmě domů pověsit lecos, tak samozřejmě řeknou, je, to je pěkná holka, že? Nebo pěkný koníček, nebo pěkný západ slunce, nebo jo, prostě tady cokoliv toho z toho. A vlastně zapůsobí to na nějakou jako nižší formu emoční, jako nevím, struktury v tom člověku a teď on jako řekne, tak jako tomu jako tíhne a dá za to nějaký peníze, protože se mu to hrozně líbí. Ale vlastně je to špatně. Radši by si mě teda koupit něco od tady nějakého, to řeknu jako Mazala, který tady umírá hlady, ale prostě dělá to pořád celý život a jo, vlastně to, tam ta věc má větší jako hodnotu, než prostě tady tyhle jako vyumělkovaný takový nějaký žánrový výjevy, jo, takový ty prostě úplně, no, je to prostě hrozně. Když jsi teď absolvoval tu svoji roli kurátorskou, vyžadovalo to od tebe, aby se na ty obrazy podívalo znovu a jinak? Nebo se s tím zas to tak nepřeháněl? Já vlastně jsem ty obrazy do jistý míry znal. Jako je tam málo děl, který jsem jakoby nikdy naživo neviděl třeba. To je fakt jako v počtu jen pár kusů. A i u nich vlastně jsem jako předpokládal, že nějaký budou, protože jsem třeba znal to autora jako jiný věci a vím, jakým on způsobem jako zpracovává tu malbu nebo cokoliv a vlastně nebo i to téma jako takový, takže jsem jako dokázal si odvodit, že když tohle to vypadá takhle, tak tahle ta věc, kterou jsem viděl v nějaký fotodokumentaci, třeba Zápůjček, Národní galerie, tak jsem viděl, že bude prostě dobrá, že bude tak a tak dobrá, jo. A vlastně jsem se, což je teda hrozně dobře, nespletl, že by to něco připutoval, bych řekl, ježišmar, to je hrozný, jo, co schovejte, jo, to se nestalo. Takže vlastně ode mě to nevyžadalo, to se podívat na ty věci jinak, ale třeba, když se vrátím zpátky k té instalaci, tak co byl opravdu velký oříšek, jak ty věci dát k sobě, protože abyste to pochopili úplně, jo, tam je průřez hyperrealistické tvorby od nějakých 70. 80. let do současnosti a ono přece jenom
to je takový, jako jak vystavovat dneska Porsche a veterána vedle toho, jo. Jakože vlastně jsou to obě skvělý auta, ale oni oba, něco, jako je to jiný, prostě to vznikalo v jiné době a tam vlastně na jedné expozici to dát je takový trošku ošemetný, takže jsem si říkal, jako no, to bude těžký, tak jsme tam vytvořili nějakou paneláž, která to malinko jako dělí ty chronologické celky, ale to bylo třeba si myslím nejtěžší. Tu instalaci jsme dělali celý den vlastně jenom, no dělali, jako, ne, že bychom to věšili, my jsme to vlastně jenom tak jako popřenášili úplně nějak jako to, a to bylo to, doteď si pamatuju, jak jsem vyšel, já se musím napít, to je hrozný, já musím na to vzpomenout. Fakt hrozný. Ale hrozně důležitý zároveň, bylo to fakt těžký. Myslím, že Barbora se minimálně 4x rozbrečela. Jo. No, skoro teda, jako. Tady, kdyby nebyla tak silná žena, by se určitě rozbrečela. A já jsem se taky skoro rozbrečel, ale to nepřiznám samozřejmě. Ne, jako bylo to fakt jako náročný, no, bylo to fakt náročný. Takže to bylo možná na tom, ne, že bych se na ty věci podělal jinak, ale spíš jako dát je k sobě tak, aby ten člověk jimi nepostižen a ten, co je třeba nikdy neviděl, aby to jako navnímal dobře, to znamená, dostal se od těch nejstarších vlastně k těm nejnovějším a bylo to jakoby přirozený, protože on by to měl být přirozený, je to vlastně všechno je to hyperrealismus, takže by to mělo mít ty, jo, tu shodnou jako, tu, jako společný jmenovatel. To znamená, není možné, aby to, a vlastně já jsem věděl, že to musí jít a ono to jako se povedlo nakonec, ale jako bylo to vlastně fakt náročný, no, i tematicky. Který z těch vystavených obrazů ty považuješ za sebe za nejsilnější? Dál. Dál. Hyperrealismus za 3000. A máte tady bonus. Ne, to fakt jako, to je velmi... To skoro jako, to je úplně Sofina volba, jako jo, který dítě, no to nejde říct, jo, všechny děti. Ne, to jako... tam těch obrazů je dobrých všechny a tolik zároveň, že vlastně každý je možno milovat procesy a tím pádem, kdybych jako řekl přímo teďka jako nějaký, že řeknu tento, protože... Tak je to pro nějakou jeho vlastnost, které ty ostatní nemají, ale ne pro něj samotný. Tam jsou vlastně ty obrazy jsou všechny dobrý, ale je jasné, že třeba z mého subjektivního náhledu, tak tady Olmouc, která koupila od našeho pana profesora hru s hlávkami, že? To je prostě skvělý, to je skvělý obraz. Prostě je instalace k tomu. Je to úžasný dílo. A to jsem třeba jako tady jako hrozně chtěl jako vidět, nebo jak to bude vlastně fungovat. A funguje to dobře a je to prostě jako, je to skvělá věc právě proto, že ta malba tam jako ještě přechází v rámci nějaké instalace, do čeho si může, má nějaký přesah a tak dále, což to Berana je vlastně i docela typický. Ale to je dílo, které zasahuje tou monumentalitou, ale do jisté míry právě i tím přesahem. Že tam je vlastně hyperrealistická jeho jedna pětina, ten zbytek je vlastně jako instalační záležitost, jo, ty hlávky, takže je to takové zvláštní říct, že si cením nějakého obrazu, který vlastně přesahuje jako víc než jen obraz. Takže to je první věc, ale takže jo, třeba ten Beran by tam jako byl, ale říkám skrz něco to. Je super, že ten Kubík Tomáš tam je zastoupen tím tou dvojicí sedící na posteli, protože ty to učíš, ale tady pro diváky, že Kubík je jeden z mála vlastně hyperrealistů, nebo byl, on teď už vlastně jako takhle nemaluje, nebo už se to trošku to pověsí jako na hřebíček a stalo se to tak u něj, jako, no přišlo to prostě do jiné fáze, řekněme, tého tvorba, ale on maloval podle živých modelů, čili tenhle ten obraz údajně který tam visí na té expozici, on je z takového jakoby nadhledu, jako z, jo, prostě z takové vyvýšenosti a on, aby toho docílil, tak si prej vylezl na skříň, takže měl normálně to plátno, byl na skříni a má to maloval jako na skříni, jo. Aby měl tu perspektivu, jako vlastně ten obraz je naprosto úžasný, jako já bych ho nenamaloval možná ani jako nevím, ani za rok, jo, prostě on to namaloval někde na nějaký skříni. To je úplně, to je prostě jako, až to uvidíte, tak to, jako, to prostě je neuvěřitelný. A to je velký plátno. A to je velký plátno, protože to není jako něco takového, to je fakt velký plátno, takže
Takže ty lidi tam tohle, je to skvěle malovaný, má to určitě jako zase ta situace mi perfektně zachycená, tu atmosféru tak. Zrovna ten Tomáš Kubík, ta celá jeho tvorba, která tady bohužel zastoupená, ale jenom tímto obrazem, protože většina jeho obrazů poputovala k nějakým sběratelům do Ameriky a slehá se prostě po nich zem, oni už to nikdy podle mě nevydají, to tam se tím tam jako opájí a my už to nikdy neuvidíme nejspíš. Tak vlastně všichni byli takhle dobrý. Já si totiž pamatuju, ještě když jsem viděl, než jsme nastoupili na akademii a chodil jsem po těch klauzurách jako mladý zobák, tak si ty obrazy vybavuju a to bylo prostě neuvěřitelné. To byla opravdu fascinace skutečností. Takže ten Kubík je třeba pro mě taky taková jako jakási persona, kterou teď jsme tak trošku jako oprášili, protože on tím, že zmizel z té scény. On netvoří, nevystavuje, není zastupován žádnou galerii, on vede školu kreslení a malování a toho vlastně naplňuje. Jo, takže on vlastně si našel svůj jako nějaký, teď to nevím, jak to říct, jako účel na tom bytí na tom světě, ale vlastně od tohohle toho se vlastně dostal úplně jako jinam. Jo. A takže to je takové zvláštní, říkám, oprášení něčeho, co prostě v té době zářilo a teď vlastně jako už neexistuje. No a pak je pár ještě takových věcí, tam najdem, ten Daniel Pitín tam má tu Ofélii, to je taky velmi zajímavý obraz, protože Daniel Pitín v Rudolfinu teďka, když byl vlastně naposledy vystavený na Butterfly efektu, tak ty malby už jsou jiný, on se dostal v té malbě velmi jako dál, než jenom ten hyperrealismus, no má takový dělený rukopis a do jisté míry to konvenuje s takovou současnou, teďka takovou jako silnou malířskou školou z Rumunska, která je prezentovaná jménama jako Andrea Genie, nebo Bodoni, nebo kdo tam je ještě, Mortimer, tyhle jména, to jsou lidi, kteří se dneska v Gagosian galerii jejich díla prodávají za desítky milionů dolarů, takže to je taková jako, že to, že vlastně někdo z českých jako výtvarníků vlastně je řazen tím stylem jako, že jako k téhleté škole, nebo že fakt se dopracoval jako v tom svým stylu až takhle jakoby k ním je hrozně, hrozně super jako věc. Jo. Měl když výstavu v Sotheby v londýnský, takže to je jako už taky co říct. No, že jako. Takže Dani určitě skvělý, tam taky vidět ty počátky toho. No, je tam to prostě spousta. Skvělý, jo. Já jsem si uvědomil jednu věc, když jsem si procházel tu expozici, že jsem se zasmál u dvou obrazů. Všeho všudy. Aha, to je docela smutný, že? Ale... ne, jinak jsem tím nadšený, jo? Jo, jasně. Ale jo. Že vlastně takový nadhled nebo humor mají jenom dva. Pro mě. Mm-hmm. To je Pištěk, který tam má Zátiší. To je taková sedací souprava, kterou tvoří na jedné straně Záchod, na druhé straně Bidet a uprostřed je umyvadlo. Mm-hmm. A působí to jako sedací souprava někde v kavárně nebo tak, tak to se mě líbilo moc. A pak Indián, který Indián má zafačovaný prst, uvázaný fáčem. A tak jsem si říkal, jestli humor se s hyperrealistou vyhýbá. No, de facto se tím možná vracíme zpátky do toho, jako proč to vlastně ten člověk jako dělá a proč vlastně teda fascinovat nějakou skutečností, tak ono ten humor je do jisté míry takovou jako, teďka nechci jako tady mluvit o české grotesce a jako výtvarných tendencích, jako tamhle, já jim Sopko nebo Richtime později, jako nějaký takový ty trošku jako s nadhledem a s odstupem, jakože směšně se podívající se, jo, tam Gebauer a to. To je taková zvláštní forma humoru, ale ty díla vesměs, aby byly humorní, tak ty hyperrealistické věci jsou příliš pracný na to, abyste trávili, jako, vy na to potřebujete fakt jako silný věm, jako vás to musí fakt silně dotýkat, a abyste nad tím obrazem třeba trávili x měsíců a měli tam jenom nějaký jako jakoby banální, nebo ne banální fórek, ale jen nějaký jako fórek, který by fakt sloužil pro to pobavení, jakože ty lidi přijdou, dělají, to je sranda, a zas jdou,
tak to je trochu jakoby málo to, jo, že to je vlastně, já v tom cítím, jako já mám rád vlastně humorný jako věci nebo díla, které pracují s nějakým způsobem s humorem, ale myslím si, že mě do jisté míry vlastní určitá jako i rychlost a taková, některé jsou i nadčasové, ale ta prchavost u nich jako nevadí. Vám nevadí, když vám někdo řekne dobrý vtip, vy se u toho hrozně nařechtáte, pošlete ho dál, 10x se ještě s dalšíma 10 lidma u toho nařechtáte a když ho uslyšíte za půl roku, tak jim řeknete, jo, jo, ten znám. A vlastně to je ono, ono se to vyprázní. Ten vtip už jako není vtipem, jo. Já vtipy ale zapomínám, takže pro mě to vždycky poprvé. Jako jo, ale když bych řekl teďka fakt nějaký, který slyšel někdy toho, tak jo, tak řekneš, jo, jo, to je tchýní, to je dobrý, no. Ale už to není ta salva smíchu. Ale přitom třeba já miluji Banksyho věci. Banksy je skvělej. Jo, ale zase, jeho humor drží na tom, že tam pod tou složkou humoru je ještě vnořená jakási nějaká jako message, nějaká výpověď zase o něčem, nějaké situaci. On je vlastně kritický, on té společnosti, jak se říká, nastavuje zrcadlo. Jo, tak on jí nastavuje zrcadlo, ale zároveň se jí jako vysměje v tom zrcadle. Že to je takový ten jako rozšklobený ksicht, protože vlastně ono to tak jako funguje. Jo, a tam je to dobrý, proto tyho věci jsou ale silný, proto je tak ceněn, proto vlastně je to nejlepší, nejslavnější street artista na světě de facto, protože ty věci nejsou blbý, i když jsou humorný. Jo, ale spousta věcí, teď jako nechci právě jako uvádět zase konkrétní příklad, protože mi to znělo dehonestujícně, ale prostě spousta věcí, které jsou jako vtipný, jako že ty obrazy jsou jako takový jako rádoby humorný, takový jako že usměvný, tak vlastně jsou jenom takový. A to je, pardon, fakt je to málo pro mě, no. A já jsem nemluvil o obrazech jako o vtipu. Jo, jo, jo. Ale že mají momenty, kdy... Jo, chápu. Kdy, no, třeba, který působí právě jako... Potom diváci možná posudí sami. Já třeba jsem typoval, když řekl, že se zasmál s U dvou, tak jsem si myslel, že to bylo, typoval jsem Beranův zadek. Protože prostě... Ten taky, ten se mi líbí prostě. Koukat na obraz nejnižší prdele mi přijde, jako fakt, jako to je vlastně forma i toho beranovského humoru, takový těch, to je humor 60. let, abych tak řekl. Takže to jsem třeba čekal. To je taková modní přehlídka, a byla tam volba mis. Jo, mis celulitida. Volbí má panenko. Jo, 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 ano, je to, jo, přesně. Takže ono to, ten zadek je skutečně jako... Ale tam se líbí starší kolegyni. Tak kolem mě ho pořád chodí. Tak to je... No, ale myslím, že to je ženský zadek. Teda. Je ženský. No, právě, takže... No, jako nevím, co ty ženský na ženských vidí. Ale každopádně, takže třeba tohleto jsem typoval, že by mohlo být jako humorný jako dílo. No a vlastně potom, nevím, možná by se ještě něco našlo... ale jo, třeba možná ten Indián, ten je takový jako zvláštně, je to taková zvláštní situace, možná ještě to, co bych jako, jakože nějaký náboj něče jako vnitřního pousmání tam je, ale primárně to jako vlastně nezbuzuje moc ten, a zároveň to není ani taková jako, myslím si, že to není ani taková depka, jako znám třeba i mnohem depkoidnější jako obrazy, i dneska, co se maluje, tak myslím si, že ta tendence jde spíš tímhle směrem, takže v tomhle směru zase si říkám, že lidi budou vlastně ne, že nadšení, ale hrozně tam nezažijou nějakou jako hrůzu, jako obrazovou, jako když jdeš na Czech Press foto a tam vidíš sami mrtví děti z všech konfliktů po světě, co jich je a úplně si říkáš, že ježišmarja, nakonec tam podáš ruce dětem ze Syrály, no oni nemají ručičky, takže vlastně nemáš to podat, takže to je hrozný, jo. Jako tam je právě už potom dost špatný to, že vlastně se to umí dostávat do téhle fáze, což mi přijde, že ten druhý extrém, jo. Že vlastně někdo se snaží být jako humorný a někdo zde hrozně na ty emoce nadřeň a úplně taková ta obnažená jako to je žádný naturalismus, to je něco mezi nihilismem a takovým jako až jako nekrofilní jako zálibou v, prostě v zobrazování fakt jako extrémních těch, jo. No, takže. Co tebe musí, protože ty jsi to sám řekl, že namalovat takový velký plátno trvá strašně dlouho. Několik měsíců nebo rok. To mě, jako jsou lidi, co se namalují rychleji. To je právě to smutný, jo.
Ale tak třeba právě ten Hynek Martinec, ten to taky maluje dlouho. Asi jo, no. Takže k tomu, aby ses odhodlal strávit s něčím tak dlouho, tak to už musí být strašně silný impuls. Co pro tebe musí být tak silný impuls, aby začal, aby ses rozhodl, že s tímhletím tématem nebo s touhle situací chceš trávit těch několik měsíců? Myslím, že to bude asi to, že tím průchodem životem člověk jako zažívá nějaké věci. A podle mě to zase zažívají úplně všichni tady. A některé věci vám jako utkví. A teďka je otázka vlastně, proč vám utkví? No, jakože zase jsme u toho místa, protože jste někde byl a to místo vám utkví. A pak se sem vrátil, ono vlastně tam bylo pořád. Aha, to je zajímavý. Jakubych odsud nikdy neodešel třeba, nebo já nevím, může to být i nějaký fakt jako nějaký konkrétní děj, nebo nějaká třeba v případě parafrází se díváte na slavný obraz a napadne vás, že to by byla právě třeba ta sranda, kdyby se v tom obraze stalo něco, co tam ty lidi v tom obraze ze 17. století vůbec nepředpokládají, že by tam najednou někdo přijel autem třeba mezi ně, jak tam jsou na tom koni v té bitvě, nebo jako takový ty absurdní nějaký takový to jako že ty máš zrovna na toho papeže. No tak to právě trochu na to jako vlastně navazuje. To znamená, jsou nějaké věci, které co si evokují. Ten třeba v případě toho papeže, tak tam bylo jasný, že ta pozice těch ruk je, že tam ty gramce fakt jako úplně sedějí, že? A ještě má ten vážný výraz jako jsem si říkal, jo, to, a jako ono se to teď řeknu slovo nabízí. Ono se asi nabízí každému, ale mně se to zrovna nabízelo nebo nabídlo. A ta pobídka zůstává. Pokud v té hlavě zůstane dostatečně dlouho, tak bych se jí nezbavil jinak, než bych ji namaloval. Já bych potom pokaždé, kdybych na to Velázquez vlastně koukal, bych řekl, jo, dej tam mě ty gravice, to byla sranda. A vlastně bych to měl celý život, to je trošku jako na palici. Takže když to namaluju, tak už mám vlastně od sebe pokoj. Protože už vím, že jsem to jako řekl, už to bylo řečeno, můžeme to jako složit, dát pod postel a jít zase dál. Jo, že to je, taková, je to vlastně forma možná jakési terapie, kdy vlastně já se postupně zbavuju toho, co mi v té hlavě leží a nějak z nějakého důvodu tam zůstalo ležet. Protože jsou věci, které prostě minu. Někoho potkám, minu ho, nebo mě někdo představí, jak nezapamatuju si jméno nebo něco. A pak jsou věci, které jako utkví. Teď vlastně co s nima. Tak v tom životě se tím člověk nějak popere, ale u těch artefaktů je to tak, že fakt tam může se stát to, že to jako pořád tam jako bubnuje někde v té hlavě. A ten obraz proto je vlastně určen. Já se tam vyjádřím a v tu chvíli už to můžu vlastně odejmout z té hlavy, protože ono se to vlastně vizualizovalo. Jo, v tu chvíli jsem něco zhmotnil. Vy třeba tady, to je to stejný jako ta věc, no tady mám jedna z těch starších, je telefonní budka. To je vlastně věc, kterou jsem potkával každý den, každý týden, co jsem jezdil vlastně Praha, Šumperk, když jsem jezdil na víkendy, tak jsem z toho hlaváku procházel kolem budek a pořád jsem míjel bez povšimnutí. A najednou tam jednou ty budky jedný, tam prostě to bylo fakt, jako mě dopad dorasoval, zdevastoval to a zůstala tam jen jedna kamalá zářivka, poblikávala tam a už to bylo takový, jako už se to tak celý jako tvářil, že to asi spadne, prostě to už bude jako celý pryč. Roztrhaný telefonní seznam. A já, když jsem kolem toho šel, tak najednou ta budka už jako... To bylo takový jako zvláštní volání o pomoc. A v tu chvíli, i když je to věc, tak vlastně mě to tak zaujalo, že jsem kolem toho prostě nemohl projít. Jako nešlo kolem toho projít. Jako, ta věc si jako říkala o pozornost, že já jsem jako... A to bylo navíc v noci, jo, já jsem to fotil, prostě jsem přijel večer jako docela pozdě. Tak jsem tam měl za sebou fotit, jak jsem tam začal štrachat s batou, fotil jsem tam to pokládal na zem, že teď jsem tam to vybaloval, teď já nevím, ty kedry si mysleli, že si tam asi rozbedělal nádobíčko nebo něco, tak už tam začali tam jako ňufat něco, tak jsem jako dával najevo, že tam nejdu do toho s nima, že tam něco fotím jenom a takhle. A vlastně jako bylo to vlastně o tom, že jsem potřeboval chytit zrovna ten okamžik, co tam byl v tu chvíli. Protože jsem věděl, že je jiné, že to je fakt ta, když to řeknu, to byla labutí píseň té budky. Jo. A to si myslím právě, že kdybych neudělal, tak si to budu vyčítat. Jo, že kdyby mi to zůstalo jako obraz, abych řekl, no tak příště ju vyfotím. Ne, ono taky další příště už být nemusí. Tam vybijou poslední zářivku, nebo ty budky odstraní, jo, cokoliv. Tam vlastně ta realita se nám taky proměňuje, ale zůstávají ty obrazy, které my jsme vlastně v hlavě uchovali, ale potom já už bych třeba bez
té fotografie bych nedokázal vyvolat paměť, jako pamětí úplně do detailu tu celou scenérii toho volání o pomoc. Prostě bych namaloval tu budku třeba s tím seznamem a už by to nemělo tu atmosféru, už by to nebylo to, prostě by to jenom telefonní budka nějaká jiná možná, nebo to. A já bych se snažil najít tu kompozici, vyvzpomínat si, ale to už není úplně, já už to není ten autentický prostě prožitek toho, že tam jsem to viděl. To už je jenom takový jako adoptovaný. Adoptovaný věci, to není dobrý. Ty tam vystavuješ taky ten diptych I Death. Tam byl impuls co? Tam byl impuls ten, že Jana Doležalová, která je na něm vyobrazená, byla spolužečka moje. A ona nosila takový ty drdůlky. Takový úplně jak nějaká Gertruda prostě nějaký, tak to byl úplně jak pro mě archaický účes, nebo jakože na té akademii to bylo dost jako nezvyklý. A ona přitom byla v ateliéru, který pracoval jako s novýma médiama, takže já jsem často potkával tam někde u těch Appleů, jak oni tam měli prostě v tom Matěsu, v té dílně, tam prostě dělali různě jako projekty, jako environmentální a podobně. A tak jsem tak jako vždycky sledoval a říkal jsem, to je zvláštní, ona je taková, jako vypadá jak nějaká hosteska z Oktoberfestu a přitom je taková, jakože to je takový jako zvláštní. A teď to tak člověk jako tak jenom to jako jak běželo, vlastně jakoby bez povšimnutí. A jednou se mi potom stalo, že jsem kolem ní procházel právě v nějaký studovně a ona seděla u toho no, nějak notebooku něco dělala a seděla vlastně jako čelem ke mně. A já jsem jako byl relativně od ní třeba, já nevím, 2-3 metry. A jak jsem procházel, říkám, čavení. A ona jakoby nic. A říkám, já jsem se tak zastavil, říkám, čau, nic. Říkám, tak jsem začal jako mávat. A teď ona jako vlastně měla ty oči sklopeny, já tak periferně asi viděla, že se něco zamíhalo, tak jako tohle viděla asi sluchat, říkala, čau, čau. A šel jsem. A jako uvědomil jsem si vlastně, že byla vlastně do ničeho, byla jakoby uzavřená, že vlastně měla zaměstnaný oči i uši, čímž vlastně naprosto se jako vytrhla z tohoto světa. Jo, že pokud ten člověk v dnešní době, proto ten název je takový, jaký je, sice jsem se ho tak zvláštně obvinil, jakoby zrovna ten Apple, protože on je jako nejsignifikantně, prostě takový úplně zářný, jako protože to je prostě obrovský boom, tady ty Appleovské věci, ty sluchátka, to všechno, a ty lidi vlastně fakt mají sluchátka, mají ten telefon nebo iPad nebo cokoliv a prostě jedou. Vlastně nevnímají tu realitu kolem. Viděl jsem jich zkrát na přechodu, jak někdo takový člověka malem srazil, jako, protože oni prostě jo, nevnímají vlastně vůbec to. A tak jsem si vlastně uvědomil, že ty oči, ty jediný vlastně můžou jako v tom udělat to, jak jsem tam na ní vlastně mával, že jsem zaujal nějaký ten z těch smyslů, protože vlastně, když vás neslyší ten člověk a nekouká přímo na vás, tak vlastně o vás neví. Neví ani o tom světě, neví vlastně, co se děje. Takže proto vlastně na těch obrazech, je tam ta hra s těma očima, protože ty oči na tom jednom obraze jsou vlastně jako přítomný, to znamená, vy toho člověka cítíte a vnímáte a na tom druhém ho nahlížíte jenom jako objekt. Je to vlastně jen fakt hlava. Kdyby se té bytosti hrozně rád právě pohledl těch očí, tak jako já jsem vlastně chtěl jenom, aby jako zareagovala, ale musíte si jako tu pozornost říct, což vlastně, jo, a to proto jsou ty obrazy vlastně dva, že u toho jednoho můžete jako zažít, no konečně, takový to, můžeme si se podívat se jako sobě do očí, že tam je ta... Uleva nějaká. No a zároveň vlastně je tam i ta pozornost, že v tu chvíli najednou cítíte přítomnost. Jo, že vlastně ten koukací obraz, obecně portréty, co čumí, si lidi ne úplně vždy kupují rádi do bytu, protože máte doma koukací obraz. Jdete kolem a prvních jako x dní o týdnu fakt zažíváte to, že ten obraz na vás jako kouká, že tam máte toho člověka na obraze, vy tam prostě kolem to chodíte a ta věc prostě čumí. Jo. Proto třeba za takových těch jako komerčnějších jako galeriích vám většinou řeknou jako figurální jako motivy určitě, ale ideálně, když to nebude úplně jako do obličeje, jo, protože zase, že jo, přece jako když si představíš, že přitáhneš domů obraz, že jo, krásné mladé holky, jak se usmívá, každý manželce a řekne, kdo to je, co to je za ženskou, prostě jako,
Jo, že vlastně to není úplně dobrý, že ani pro takovýto rodinný štěstí úplně, jakože, takže ono, já myslím, že když Šorý se nekoukala, tak je to ty ženské, to je jedno, protože vlastně hlavně, že jako, jo, ta přítomnost toho dalšího člověka v té místnosti tím koukáním je docela znatelná. Jo, mám to otestovaný sám na sobě, když ty obrazy třeba maluju a přijdu do toho pokoje, tak třeba jdu k počítači a teďka úplně... A teďka začnu koukat na ten obraz, jako, že ještě ho musím dodělat, jasně, ale vlastně koukám na něj, protože on si o sobě tu pozornost mu řekl těma očima. On jako kouká a říká, hele, koukej, nejsem dodělaný. A říkám v duchu, jako, jo, já vím, ale jdu k počítači. Samozřejmě, že to tady ještě dodělám a tady taky a tady. Jo, ale je to fakt, jako v momentě, kdy namalujete oči, tak je to v čudu. V tu chvíli už ta věc prostě už vás jako nepustí, jo. Proto je... Třeba Enger myslím říkal, že by se nemělo nechávat na malování očí na poslední, jako naposledy, že to není dobrý, že vlastně se to potom těžko jakoby kontroluje správnost té výrazu a tak dále, jo, což je pravda. Ale na druhou stranu to bohužel sebou nese to, že vy pak máte ten koukací obraz a už se těžko soustředíte a vlastně se tím i vysvětluje, proč ti malíři kdysi ty obrazy fakt schovávali za ty plenty. Jo, nebo prostě otáčeli různě, protože ono to fakt jako je velmi nepříjemný. Já jsem jim představil, že při ateliéru a tam takových obrazů mě třeba 5 rozdělaných a všechny by na mě tak čuměli a říkali, jak jsou nedodělaný. To musí být hrozný, jako. To je docela depresivní představa, no. Poslední otázku, pak pozveme Loko Poko. Skvělý, děkuju. A potom přijdou na řady dotazy z publika. Když jsem si zase procházel tu výstavu, tak vzhledem k tomu, jak jsem byl nedávno atakován, že neustále zvu samý chlapy do tohle pořadu. Tak z tohoto... ale takový ženy, ne? Ale... No, tak z tohoto pohledu jsem si říkal, že tady není žádná malířka. Je to proto, že není žádná dobrá hyperalistka, anebo proto, že ženský prostě hyperalismus nemalujou? No... Je to zajímavé, protože Barbora, jakož tu žena, kurátorka, mi vlastně do jistý míry tu ne otázku, a tak jako, ne, že mi jako kladla taky, ale říkala jako, jakože, jak to bylo vybrané, teď tam není, že ne, jako to. A ten klíč je vlastně jednoduchý. Já jsem o tom, pro mě žena taky člověk. A já vlastně vybíral z lidí. Já nedělám genderový žádný, ani žádný jako tohle. A ten výběr těch autorů tady vlastně probíhal, když to řeknu, podle Gaussovy křivky. A Gaussova křivka, pro ty, co to nevíte, tak to je vlastně jako určitá jako funkce, nebo má za funkci to, že vy si vytyčíte, když to uvedu na nějakém jako příkladu, říkám pro ty z vás, co Gaussovu křivku máte úplně zmáklou, tak já teďka objasním. Vy si třeba řeknete, že uděláte výstavu červených obrazů. No, ať to nebude nějak to. Červených obrazů. A řeknete, tak výborně, červený obrazy. Tohle ten stůl je červený. A tohle triko je spíš červený taky. Kytara. No jo, kytara bude taky. No jo, ale možná... Teďka jsem rozdělil červený světlo, že máme červeného bubeníka, ale ty bubny nahoře mají nějaký jako přechod a teďka vy jako podle té Gaussovy křivky si stanovíte červenou jako vrchol, jakože jako ten extrém, toho úplně to je ten přesnej, ten jeden jediný bod, ten jako kterému odpovídá vlastně třeba jedna jediná hodnota. Jo, ve cmíku by to bylo třeba jako 0, 100, 100, 0. Jo, jakože modrá by byla na nule, černá taky, ale žlutá a magenta by byly na 100, jako ve 100%, takže ve cmíku by to byla prostě takováhle hodnota. No a vy teďka podle Gaussovy křivky byste tam měl vystavit jenom takhle červený obraz, jak je třeba tenhle ten stůl nebo tohleto, no jo, ale takových obrazů je třeba málo. Tak mi řeknete, no dobře, tak tam vystavíme, že tohle je taky červená. A bude to taková tmavě červená. A tohle to je červená s lehkým nádechem nikam. Čili ta Gaussova křivka vám vlastně říká, že od toho vrcholu je ještě pár jako věcí, které ještě do té červené spadají. A když se zeptáte někoho, je ten obraz červený? Jo, je.
A pak se ptá, tenhle ten taky, jo je, ale oni budou třeba různé, ale to rozrůznění bude na té křivce, na takovým tom jako oblém hrotu, bude velmi blízko právě té hodnotě. Ti lidi o tom řeknou, že to je červené proto, že to je velmi blízko té 100% červení. Ale čím budete víc dál, tak to prostě bude třeba víc oranžový, anebo na druhé straně víc fialový. Ta červená prostě někam ubíhá. A to je ta Gaussova křivka. A vy musíte prostě stanovit, že když vyslete červený obrazy, aby se vám tam nedostali fialový anebo oranžový. A to je vlastně i s tím hyperrealismem. Totiž ty díla, když stanovíme ten pojem, jakože ho stanovíme ostře, jakože tomu odpovídá nějaký bod, nějaký středobod, že si stanovíte něco, co je opravdu bezesporu hyperrealistický obraz, tak vlastně potom tomu musí odpovídat i ty ostatní. A samozřejmě, vy když budete chtěla výstavu červených obrazů a rozšíříte to moc podle té Gaussovy křivky, tak se vám to dostanou i fialový a oranžový, pak vám někdo řekne, víš co, nazvíme to třeba jenom výstavu obrazů teplých barev. Tím nemyslím nic homosexuálního, myslím jako teplý, jako jo, teplých barev. Protože už to tam i oranžový a fialový, nebudeme to výstava červených, prostě bude to výstava teplé chromatiky třeba. Jo? Jakže, protože už jste se dostali tak daleko. A já vlastně u toho hyperrealismu jsem se nechtěl dostat daleko, aby někdo řekl, no, ona je to výstava vlastně hyperrealismu, trochu i fotorealismu, no a je tam i pár realistických věcí, a to je přesně ta Gaussova křivka. Jo, z toho hyperrealismu to na jedné straně jde do realismu až po já nevím co, a na druhé straně fotorealismu, to vlastně, a o to tam nešlo. Jo, a to, že se tam nedostali ženy, je vlastně úplně irrelevantní jako posouzení, protože já jsem posuzoval jenom vlastně něco na té křivce. Kdo tomu odpovídal, jestli žena, Rom nebo vozíčkář, mi bylo úplně jedno. Jo, vlastně říkám, to je náhoda, jinými slovy. Bohužel, Gaussova křivka. Michale, děkuju moc. A teď poprosím na Loco Poco. Díky. I'm tired to tell you more than I'm ready to give you all. Is this life as easy as I have said? I do it like I did before. I have a prayed. Your sun shines like a mine, shine for polished gloom. Your sun shines like a mine, shine for you. I feel it now. Your sun shines like a mine, shine for you. Started to smile. To taste them is like to know our life, to know everything, to know how. Is it bitter? Is it all so sweet? I want to live with you, my sweet. I'm tired to tell you more, but I'm ready to give you all. Is this life?
Tak to byly Loco Poco. Já teď poprosím, abychom rozsvítili úplně v publiku. Ať vidíme na lidi. Tak a dotazy jsou vaše. Jo, vaše jenom. Ano, ano. Já dělám i abstrakce. Ne, to fakt jako nelze asi... ten moment jako toho vzniku prvního hyperrealistického obrazu vlastně předcházelo to, že jsem byl právě fascinovaný již předchozími etapami, v nichž určití umělci takhle podobně se jako vyjadřovali. Takže vlastně... ta touha to dokázat a být vlastně jako jim blíž, to znamená, no jakoby zkusit to, vlastně byla tam ta touha se s tím jako nějak porovnat, nějakým způsobem se s tím jakoby poprat nebo něco takového. Takže nejdřív je to puzení, ta touha a vlastně na základě té touhy, to poznání, na základě poznání něčeho, co už existuje, ta touha se vlastně tam zařadit, nebo zkusit to taky. To je vlastně ten. Ale jinak jako já dělám i abstraktní obrazy samozřejmě. A mám je rád, velmi. Velmi mám rád abstraktní, protože to je hrozně pro mě třeba důležitý si odpočinout později od realistických obrazů, nebo od realistických zobrazení, nebo vyobrazování, ať už lidí nebo věcí, právě něčím... co vůbec se nezakládá na žádné vnější skutečnosti, protože ta uvolněnost, s jakou člověk pracuje, se dá, já jsem to vždycky připodobňoval, jako kdyby jedna sféra toho mozku, ta hemisféra, kdyby pracovala jako racionálně, že vlastně vidím před sebou nějaký ten motiv, který jako chci chytit v té ploše a vlastně na to makám a dělám a dokud to není takový, jak ten mozek myslí, tak u toho jako nedám ruce pryč. A u té abstrakce je to naopak, tam asi přijdu k ploše plátna a jako vlastně je úplně jedno, co udělám, protože jako nevím, že jo, tam není žádný motiv, žádný účel, žádná, takže prostě vezmu nějakou barvu a dám ji tam a řeknu, no tak to je to trochu málo, že, tak dám víc, ještě víc. Řeknu, a teď je to celý žlutý, tak znovu něco a začnu tam, ta plocha začne plnit barvama. A já v tom začnu hledat nějakou vnitřní logiku, takže najednou tam už ty barvy se mi nějak komponujou a nějak něco se najednou začne vytvářet, najednou tam nějaký ostrý tah a já řeknu, ten tah mi co si připomíná, ale ono by to ještě chtělo tady, aby to bylo jako hmotnější, takže vlastně tam dám nějakou hmotu, týba, že u té abstrakce, já třeba mám rád abstrakci, velmi jako, fakt, opravdu, takže asi jsem neodpověděl, že? Tak chceš to ještě zkusit? Ne, to nemá cenu odpovídat. Snažil jsem se. Tak zkuste tu otázku za chvilku formulovat jinak. Tak děkuju. Další dotaz. Ano, prosím, Míra. Ježiš. Ježišmarja, opravdu, jo, vidím ji tam. Já jsem se vám tam snažil propašovat a nakonec mi to podařilo, aspoň s jedním obrazem, nějaký starý umění. Protože jsem viděl jakési styčné body mezi hyperrealismem, to znamená moderní, nebo moderní malbou, nebo už máte zastoupení od 70. let v současnosti, a malbou, která byla populární v Evropě, v Zemi, ale i v rozbytku Evropy, v 17. století, především kolem poloviny 17. století, a Pompeji se to nazývá z francouzštiny Šalbalka. Je to vlastně o velice podobnou věc. Jo? Ošel je vlastně o tom, to tak je první pokus, vlastně tady je to vidět samozřejmě už v antice, ale tady v tom barok, v 18. století, je to hodně, to bylo populární, bylo to moderní v té době. A já jsem doufal, že tu odpověď najdu v té knize, ještě jsem ji nečetl, protože možná v téhle příležitosti, abych se zeptal, v čem to bylo jiné. Jo? To zátiší Trompeji, ten Hochstraten na té výstavě, myslím, je. Tak jak, čem se liší ten hyperrealista v uvozovkách 17. století, ten samotný Hochstraten, od toho hyperrealisty současnosti? Co chce zachytit? Já pro vás, kteří si
dřevěné obložení a v tom dřevěném obložení je na bubničkách jsou zastrkány věci denní potřeby. Jo? Je tam hřeben, je tam štětka na holení a je tam dopis. Všechno je to namalováno velice realisticky. A mám to vlastně ošálit o to. U 17. století to mělo ošálit. Tak jak je ten rozdíl? No, z mého pohledu, a doufám, že mi Barbora dá za pravdu. Ne, já to vezmu klidně na sebe. Ne, tam jde právě o to, jak tady Míra vlastně řekl, že já, když, teď to stáhnu jako na sebe, úplně jako na sebe, protože nebudu mluvit za Honzu Mikulku a Zdeňka Trse a blablabla, za všechny tyhle, i když vlastně trošku bych asi mohl, protože to vědomí toho je asi podobný, nebo to vnímání té tvorby naší vlastní je podobný. Právě jak mluvíš o tom, že vlastně jim šlo o to šálit nějaký oko, tak jim nešlo o tu věc samotnou. Mu vůbec nešlo o ten dopis. Mu vůbec nešlo o ty štětky. Když tam bylo těch štětek opět víc, tak mi to úplně jedno. Protože opět víc zase opět ošálí oko. Ale mně jde o to, že já nemůžu mít v telefonní budce, když to řeknu, nic, co by mě tam jako působil jako rušivý element. Protože ta věc mnou jako malovaná nemá šálit oko, ale má zprostředkovat co nejblíž tomu člověku skrz jako mojí nějakou tuhle jakýsi prožitek nějaký situace a vlastně tam nejde fakticky o ten telefonní seznam v té buďce. On je tam jenom jako předmět, který vyvolává v tom člověku pocit bytí, nikoli v šalby. Protože kdyby vlastně mi šlo jenom o to ošálit oko, tak vlastně můžu, a tam si myslím, že jsme spíš u toho fotorealismu, můžu vlastně malovat opravdu cokoliv, protože u mě namalovaná sklenička, která vypadá jako živá, to udělá taky. To znamená, že přesně jak jsi říkal u té antiky, jestliže já budu tady závodit s někým, jestli namaluju misku hroznu, takže se k ní slítnou ptáci, aby ji zobali, anebo namaluju tady tuhle nařasenou věc v pozadí a někdo mi řekne, roztáhni to, a řeknu, ne, to je namalovaný. Tak tam jsme u jenom čistě iluze a vytvoření jako iluzorního prostoru, ale vlastně jde o víc, nebo mělo být o víc, protože pokud by šel o šalbu oko, tak fakt můžu malovat vlastně úplně cokoliv. A třeba konkrétně u těch portrétů, jako čím bych chtěl, jako, že jo, jako třeba u portrétu je to disciplína, která je úplně jako, jako mimo i tenhle ten jako závod, protože dobře, tak namaluju člověka. Pokud ten člověk nezná toho člověka fyzicky, tak ani neví, jako jestli bych ošálil to, že bych namaloval Davida tak realisticky, že by někdo řekl, je Davide, pojď dál, aha, to je obraz. Jo? No jo, ale když ho nezná, tak vlastně by on, jako tam by vlastně nešlo, jo? Proto je to vlastně, to Holandsko je tak vlastně jako univerzální, protože oni používali jako takový jako univerzální motivity, často je to zátiš a tak dál, k čemu se můžou jako vztáhnout, ale vlastně je to právě vlastně dost jakoby banální pro to, aby to chytlo, je vlastně účel splněn. Ano, ošálili jsme oko, ale vlastně ten zájem toho malíře tam jako z toho, jako ta malba je bravurní, to je samozřejmě perfektní, že jo, to je jasný, ale účel té malby, to znamená, bavíme se o formě, takže ten trombon je vlastně jako spíš vlastně jako formálnější věcí, protože obsahově mě jako by jako nebylo jedno, jestli fakt maluju něco a je, jako nemá to žádný jiný význam, než jen to, že ty lidi řeknou, je, to je sklenička, že by se z ní dal napít. Jako víš, jako že vlastně to je hrozně banální. To je vlastně ten fotorealismus. Je to spíš právě, ten trombel. Našel bys tam někde nějakého hyperrealismu barokního, který dává i tu message, jak jsi říkal. Člověče, jako myslím si, že to je právě to, co je velká mýlka často i v těch kunzistorických kruzích, že oni, takže od baroka, technicky vzato, od baroka se ta malba už pro nás víc nevyvinula. Jako objevil se akryl, jako v rámci oleje, objevily se nové techniky, jako myslím materiálově, ale jako ta dokonalost malby barokní nebyla překonána, protože ani nemůže být, oni to opravdu po té renesanci a tak dále, tam objevili tam ty perspektivy a to všechno, tak to v tom baroku to dotáhli do úplné dokonalosti,
A dál už se to jenom mohlo rozvíjet právě nikoli formálně, ale jenom jako obsahově. To znamená, že to, co to říká, nebo se zvětšovaly formáty, nebo něco takového, objevaly se nějaký jako jiný tematický věci. V baroku nebyla ta krajina úplně jako téma, jako že bylo jenom čistě krajinný jako, jako fokus na tohle, co taky tam, že oni vždycky do toho dávali nějaký jako další, ne významy, ale prostě krajinu mě často třeba jako stafáš, jo, nebo jo, pro nějaký biblický věž, cokoliv, jo, prostě. Ale myslím si, že to baroko pořád ještě fungovalo, a teď jsem to vlastně i to jistě mi řekl s tou Biblií, tam je malinko i problém v tom, že současný umělec, i když ne vždy, ale vlastně jako v té volné tvě rozhodně, netvoří na zakázku. Pokud se obdivujeme Caravaggiovi, tak se vlastně obdivujeme něčemu, co on sice dělal jako z asi nejvyšším možným zájmem, nebo jako co jako mohl, ale nicméně, co z těch barokních věcí je opravdu volná disciplína? Jako o kterém obrazu bys i ty sám řekl, no tak tady ten umělec prostě tohle to si fakt udělal jenom pro sebe. Jako dobře, můžeme tam do toho započítat portréty rodinných příslušníků, jo, nebo autoportréty Rembrandtovi, mimochodem nejlíp, jako nejvíc cení. Ale jinak to všechno, když vezme konkrétně třeba to Rembrandta, to jsou všechno zakázkový portréty. Noční hlídky, všechno prostě, jo, tamhle pitva, jo, tam se mu tam vraceli, reklamovali, že se tam nepoznali, nebo že měli tlustý ruce, aby to, ať to přemaluje. To je vlastně hrozný. Takže oni tam neměli úplnou tu svobodu a ten hyperrealismus je přece o tom, že já určuju, co bude na tom obraze. Já chci tam tuhle tu skleničku. A mi úplně jedno, jestli tamhle ve Vatikánu říká, že chce namalovat v Sixtíně jako strop, mě to je úplně putná, jako. Já si chci udělat skleničku. Ne, není. Tam to tehdy takhle nebylo. Prostě byl jasný zadavatel, jasný cíl. A i ty figurální motivy a tak dál, už tam nebyly ty kánony tolik jako já nevím, gotický koleno někde, jako drapéry a tohle, jako už tam nebyly ty, už se to tolik nekanonizovalo, ale stejně tam vlastně tam ta volnost nebyla. Proto vlastně hledat tam ten hyperrealismus je podle mě vágní, protože oni, ano, šalba oka, jo, výborně, zatleskejte mu, ošálil nás. Ale vlastně to je zase nějaká účelová věc, taková, jo, taková jako macha, jenom to je formální věc. A když to není formální, tak je to teda na zakázku. To znamená, chceme tam panu Marii, bla, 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 bylo by dobrý, jo, nebo tam nějaký ukřižováníčko, no, jo, a prostě je to pořád jako, není to prostě vlastně volná tvorba umělce, jo. A jediný, co bych do toho opravdu mohl započítat, jsou ty jejich autoportréty občas, nebo portréty rodinných příslušníků, ale to jsou zase portréty. To znamená, tam je to je velmi, prostě portréty je zvláštní disciplína. Tam stejně ten člověk jde po psychologii toho výrazu a tak dál, ale opravdu se to vlastně oprostilo až v momentě, kdy od toho dala ruce pryč církev a ani ti už jako státní, jako nějací ti ludvíci, já nevím kolikátí, už to nezavrátili. Najednou teda bohatí měštění vlastně tak jako řekli, že by si tak něco domů vzali. A teď se teda začaly jet žánrový motivy, což teda jako je trošku taky jako někdy úparek, ale aspoň se to dal tou cestou, že vesměs my můžeme vlastně teda jít někam do Fontainebleau tam vlastně jako malovat třeba jako krajinku, teď si to někdo může dát. A vlastně ti impresionisti potom to úplně rozbili, že jo. Teď, proč odcházeli z těch škol, kde jim jakože nerozuměli, no protože po nich chtěli, aby malovali podle Sádrových odlitků a říkali, proč já budu malovat nějakou Sádrovou sochu, když tady mám vedle chlapaty, jo. Takže ten Lautrec si radši šel do nějakého prostě baru, že jo, tam kreslit prostě živý holky, než by kreslil nějaký jako, jo, protože tam zase ta akademická, to se furt jako drželo a když se to uvolnilo, tak potom to začalo být jako vlastně zajímavý a šťavnatý. Ale myslím si, že vlastně my můžeme ten hyperrealismus najít jenom v dílčích jako věcech, to znamená v těch holandských zátiších, když vezmu to Holandsko jako zátiší, jako disciplínu, tak ano, tam jsou ty odlesky všechny v těch skleničkách, bohatě prostě jako nevyřezávaný, to je prostě úplně neuvěřitelné, co to je vyfoukaný a všechno možné jako upravený, tak tam to jako je, že jo, jsou tam ti broučci a broučci mají nožičky a ještě jsou nožičky i chlupatý dokonce, což je prostě neuvěřitelné, že ten brouk je velký jako centimetr a má chlupatý nohy, ale tam jako To je prvek, jako, který bych řekl, to nese znaky hyperrealismu, protože ten zájem o kytičky, o broučky byl takový, že opravdu jeli až jako takhle jako popisně, tak tam bych to jako vyjádřil jako dobře, tak tam tomu je nejblíž, protože jo,
můžem říct, že teda byl zaujat vlastně, protože fakt, že to holandský zátiší, vlastně ty lidi, co to dělali, dělají víceméně jenom zátiší. A zase ti, co dělají holandský krajiny, ty maríny, ty různý mořský džungle, tak zase dělají vlastně, se specializuje jenom na to, což ale ve výsledku vede k tomu, že opravdu to asi ten jejich zájem byl a ono se to dalo i prodat, takže tam je to možná tomu nejblíž, ale jako ten Trompo je fakt jako hrozně formální, tam já, je to šalbálka, ale myslím si, že stejně museli být nadšení, když poprvé někdo přišel s perspektivou do obrazu, oni řekli, Ježíš Maria, tam se dá možná vejít, jako, že najednou se zbíhají uběžníky, jo? Oni to museli být úplně jako vlastně v té iluzi, pro ně to musela být obrovská iluze, ale je to prostě iluze, no, je to jenom formální věc, ty ano. Bylo dobře řečeno, ano, on v rámci těch hranic, co měl, ale prostě já u toho hyperrealismu my potřebujeme dostat ten čirej zájem. Já jako, pokud by někdo přišel s tím měšcem, hodil mu ho na stůl a řekl, jim jedno, co tam bude, ale chci to do půl roku, je to na vás. Tak tam bych já, tak tam bych chtěl vidět vlastně, tohle bych chtěl vidět od Caravaggia. On mi dostáte měšec, a mně by bylo jedno, klidně mi namaluj tam toho ožralce, to je jedno, nebo mrtvýho ožralce, nebo cokoliv chceš. Mi prostě, jako, namaluj mi prostě, co chceš, Michelangelo, on to, Michelangelo Merizzi, no to je jedno, a jako Caravaggio, prostě, namaluj, co chceš, tady máš ty penízky, tady to máš, maluj, jo. To, že to bylo v rámci té, jako, zakázky, to schopen odvést, to je, jako, samozřejmě v pořádku, to víme, jako, vy všichni, ale ten zájem, to, že dokázal jako aplikovat ten malířský na to zadání, to je jak ten Rembrandt, jo. A to vlastně nejsou jenom oni, tam jich je mnohem víc, jakoby. Tam jde o to, že vlastně ten zájem, nahoře jsou prostě vystavené obrazy, které nikdo jako nezadal. Ten člověk se k tomu odhodlal sám. A dokonce tamhle Barbora potvrdí, je to i totiž nejoblíbenější exponát, je tam i křížová cesta. Ale její pojetí je dle mého takové, že kdyby vznikla v tom 17. století, tak ho s tím vyperou. Tak ho s tím normálně vyperou. Protože na to nebyly, ta doba na to nebyla dozrála. Ty lidi by to jako, a těch křížových cest obecně jako vzniká v moderním jako pojetí jako hromady a samozřejmě dneska už ta jako církev nebo ti, co to zadávají, jsou samozřejmě víc otevření, takže nechávají tu volnost těm výtvarníkům jako hodně, to je pravda. Ale prostě křížová cesta je křížová cesta, takže tam asi nemůžete těch obrazů udělat třeba 30. Ale já bych jich chtěl třeba udělat jako podle sebe, kolik, jo? Jakmile je zadání na křížovou cestu, tak těch zastavení je prostě jasně daný počet a pokud jich udělám 30, tak jsem asi nečetl Bibli. Jo, a takže se nemluvím o tom, jak dokonale to je. U toho hyperrealismu nejde jen o tu dokonalost. To je právě častá mýlka, a to Míra určitě potvrdí, protože z těch kunsthistoricko-uměnovědných jako kruhů pochází a debatuje se tam o tom hromadu jako let už. Ten problém není v tom jenom, jak je to namalováno, ale taky proč se ta věc maluje. Jo, to není jenom formální záležitost. To, že něco namalujete, že to vypadá jako realita, že to je reálné, je sice opravdu jako chválihodné, zatleskejme mu, ale prostě pokud je to nějaká jako banální věc, která nemá tu hloubku, nemá, jak jsme se bavili vlastně o té auře, já tam, pokud tam neucítím ten opravdový zájem o tu věc jako takovou, tak ono to z toho je pro vnímané, jako vnímavého člověka je to z toho poznat. Že to je jenom jako ta macha, jenom takový to, až skoro jak ten to byl, jako, tak jsem se na tady přišel ukázat, jak umím malovat. Ale já vůbec, mě nezajímá, jak umíš malovat. Mě zajímá, co mi chceš říct tím obrazem. Jo, to řemeslo, ta řemeslnost v tom hyperrealismu je častým jako nástrojem, jako bičem právě kunsthistoriků na všechny ty berany, na všechny tyhle, ty, jako vlastně i nás, jako co jsme přišli jako v těch nových generacích, že je to vlastně furt jako to stejný.
ale oni jsou jako hloupí v tom, že nevidí přes fasádu té malby, která je dokonalá zdánlivě. Ona je po každý úplně u každého jiná, ale oni to všem to splývá, jakože to je jako vlastně fotka. Ale oni nevidí pod to, protože vlastně jsou sami ošáleni a nerozpoznají, zdali se náhodou jim nevkradl do nějakého hodnotícího to, třeba i ten kýč tolik nenáviděný, protože právě tam dochází, jak jsem říkal předtím, u toho kýče k tomu, že kýč samozřejmě přes tu dokonalost a tu formální, a ten formální takový hraje na to umění a jde po těch emocích, takže srnečky a západy slunce a tamhle to a ono a dětičky taky usměvavý a jo. A samozřejmě on s tím pracuje v té dokonalé formě. A potom, když vidíte znovu dokonalou formu a řeknete, no jo, a jak já rozpoznám, co je vlastně teda sakra. No a oni se lidi zapomněli ptát na to, že dílo se skládá vždycky z obsahu a formy. Konceptuální umění jde úplně z druhé strany, že jo? Ono akcentuje formu, teda akcentuje obsah a tu formu vlastně, jakoby takřka podle Košela vlastně nemusí být, jako. Jo? Dělej, jako myslí umění a nikdy ho nedělej, jo? Je ta věta vlastně slavná konceptuální, jakože vlastně to není potřeba to vlastně realizovat, zhmotňovat. Proč bychom to dávali do materiálu? Teď přece je to portrét, když to říkám. Jo, ale to je úplně ta opačná pozice toho, jo, jako říkám, toho formálního přístupu a pak tomu toho mentálního. A v tom hyperrealismu, to, pokud to má být dobrý obraz, a já věřím, že nahoře jsou fakt jenom dobrý obrazy, tak to bude vyrovnáno. A u toho Caravaggio samozřejmě je to o tom, že my nemáme možnost posoudit jeho obsahovost, protože ten obsah mu byl dán. A i když si v rámci toho zadání mohl teda dělat ty mrtvolky, jak chtěl, a kladení do hrbu, je tam, lidi mají špinavý nohy a podobně. To je skvělý, jako, samozřejmě, ale to je ta formální věc, o které se bavíme. To není prostě... Já bych chtěl, aby někdo fakt jako mu řekl, aby tady vzkřísil někde a řekl, Michelangelo, namaluj to, je mi jedno co. Jo, to bylo skvělý. Ano. Je to dobře, že já jsem to. No, představit samozřejmě imaging. Představme si, že John Lennon by nám to jako to, ale... Je to tam jako tak, myslíte si, že to tam je tak dobře zakodované, že se to dá jako z toho vysusat? Nevím, jestli to je problém teďka hermeneutiky, nebo to, Barbara, možná, jestli mi můžeš napovědět, zabývá se tímhle tím hermeneutika, posuzováním kontextu v rámci času? Protože mám takový pocit, a teď abych vás neblamoval, jestli jste někdo z filozofické fakulty, tak mě když tak opravte. Mám takový pocit, že zrovna hermeneutika se tím zabývá, že my vlastně za 200 let nemůžeme vůbec vědět, jak bude nahlížena naše doba očima jiných, protože já to samozřejmě můžu předpokládat, ale vy si mě ptáte teď, v 21. století, jako ještě navíc jedno z autorů, a já vám samozřejmě řeknu, no určitě, co by ty lidi taky jinak, že... Ale když se nad tím zamyslíte úplně do důsledku, tak ta historie mluví trošku jinak. Protože když byste toto, co teď říkáte, prohlásila jak se jmenoval, Filip, já nevím už jak dál, no to je jedno, ten kritik, co prostě řekl o impresionistech, že jsou impresionisti a že to je ha, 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 jo. A všichni se tam vlastně smáli na tom salonu odmítnutý, že jo, a to bývalým fotografickým ateliéru tohle. A vlastně bylo to vysmíváno. Později ta historie tu jako, jak si situaci napravila, takže, jak se praví Bibli, a první byli poslední a poslední byli první. No, a teďka vlastně vy se mě ptáte, jestli to ty lidi poznají a já očekám, že ano a možná, že to zapadne a vlastně já nevím, nebudu vědět proč, ale vlastně už tam hlavně za 200 let nebudu toho, abych jim to jako nějak jako ozřejmil a tak měla se ztratit, jak jste říkal, takže vlastně jsou dost pasti ti lidi, ale
Od tohoto si myslím zároveň, že funguje uměnověda, již zástupce tady máme také, která kontinuálně ty věci sleduje a nahlíží i zpětně. Takže vy dneska se můžete potkat s člověkem, třeba tamhle s Mírou Kindlem, který se zabývá holandském 17. století. A můžete si říct, ježišmarady, na to téma už bylo napsáno snad všechno, ne? Všechno už je objevený, všechno už bylo napsaný, on stejně čerpá nějaký překlad, blablabla. No jo, jenomže ta neustálá vlastně jako kontrola toho, jestli všechno vlastně proběhlo, jak mělo, je hrozně důležitá, protože díky tomu se vlastně můžou občas objevit lidi, kteří by jinak zapadli. A nebo v skutečnosti, které by jinak zapadly. A nebo naopak, některé skutečnosti, které jsou akcentovány, tak jim je dovoleno zapadnout. Představte si, že třeba v době, kdy byla vaše maminka stará jako vy, tak když se šli na výstavu, tak jediný, co bylo k vidění, tak byly obrazy husopasek, horníků, Lenin, jak si podává ruku se Stalinem, nebo já nevím, co tam všechno bylo, jak se líbají prostě UVKSČ předseda s nějakým jako tamhle. Jo, to bylo úplně běžný, přešlo se na úřad, tam byly takovýhle obrazy. Kde ty obrazy teď jsou? Kde je vidíte? Oni jsou v depozitech. Oni se jako nespálili všechny. Oni někde jsou, ale nikdo je neukazuje. Nikdo je vlastně jako pryč s tím. No jo, ale co když je, řekněme, za 100 let začnou právě ti kunzistorici rehabilitovat. Ne proto, že by to bylo kvalitní umění, protože oni ví, oni budou vědět o té předcházející generace, že to byly zase ty zakázkové obrazy, že zase to byli ti žánroví malíři. Ten malíř nemaloval, co chtěl. Ti, co malovali, co chtěli, to jsou naši profesoři, co už jsou mrtví, to byly ty 60. let a dělali informel a seděli za to často. Ale tihleti, ti konformní, malovali všechny tady tyhle ty jako sorely. Ty sorely teďka jsou někde uskladněny, ale generace kunzistoriků za 100 nebo 200 let je možná vytáhnou, nikoli proto, že by to bylo tak kvalitní umění, ale proto, že řeknou, podívejte se, on je to doklad té doby, neschovávejme to. Ta doba už minula, komunismus tu není, všechno už je to tohle, ale proč jako, takže oni to třeba vytáhnou a budou vycházet na moje učebnice s tím, obrovský socialistický realismus, vyjde kniha, ty tam budou zase kunzistorici psát, dohledávat všechny ty pomníky, prostě Stalina vybuchlý, jo, a ty tam se bude zase, to se bude normálně dít, já myslím, že ano. A vlastně to je možná odpověď, jakože, že já jako vám teďka nejsem schopen říct, já doufám, že ten hyperrealismus samozřejmě nezapadne, protože on v rámci kontextu, tam má jasné místo, a kdyby bylo vynecháno, tak ti kunzistorici se z mého pohledu budou ptát, co bylo tam, co tam jako bylo, kdo to byl ten Čaklos, nebo jak to bylo vlastně potom, co dělali ty lidi po těch 60. letech, když vlastně jsme teda ty informální obrazy, to tam máme, a co tam potom dělal ten Beránek, tam už nedělal, jo, aha, to bylo tohle, jo, že tam to jde v nějakém kontinu, a já vlastně věřím v to kontinu, protože to jediné jako měří vlastně všem stejně a je to vlastně dobrý, jako jo. Díky tomu se právě potom objeví občas věci, já nevím, když byl objeven třeba Tichý, myslím tím ten fotograf, tak nebýt toho, že tam byla jakási souhra náhod, tak vlastně ten člověk vystudoval původně malbu, to vůbec nebyl fotograf, on vystudoval malbu, pak byl trošku takový jako hodně umělecký, jo, tam někde v Kyjově, tam prostě jako fotil holky na tom všichni zemní stranu, že viděli blázna, tam běhá s nějakou hračkou udělanou z prostě pivních flašek jako foťák. No a teďka se na ty věci můžete podívat do Guggenheimu. Tak jako... To je tak asi, no. Tak, Michale, na závěr bych od tebe chtěl, jestli bys vymyslel nějakou speciální pozvánku na zítřejší vernisáž pro publiku. Speciální pozvánku, no. Jakože by... Proč by tam lidi proč měli by tam, teda jako... Proč by tam kromě lidi... toho, že jsou tam teda dobrý věci. Jo, kromě toho, to je, samozřejmě to se předpokládá. Myslím si, že by se tam měli jít proto... Já se na to napiju. Ne, protože... jeden z důvodů, proč jsem vlastně tam na Barboru hodně jako tlačil a už ze mě měla místo možná i psotník, v případě té výstavy nebo i té knihy, co k tomu vychází, tak jeden důvod, proč jsem na to i kývnul, na to celé bylo, že jsem si byl jistý a jsem si pořád jistý, že akce tohoto expozice nebo prostě i ta kniha, tohoto vlastně rozsahu a typu tady dosud nebyla udělána. A mám velkou obavu, že se možná ani už já nedožiju toho, že by byla udělána znova.
třeba ještě kompletnější nebo o rozšířeném, jo, o nové jako lidi a tak dál. Podle mě jako asi nebude. A nebo možná se toho jako já nedožiju. Vlastně proto by se tam měl jít, protože ta věc jako zmizí. Většina těch věcí, což vám tamhle může potvrdit, jsou zápůjčky. Často od lidí, kteří to jako půjčovat nechtějí. Mohla by vám potvrdit, máme tady jednoho Itala v Praze, ten to vyloženě půjčit nechtěl. Bylo to docela, dal to fušku. A třeba ten Kubík, toho má ta národka, máme tam jeden obraz, ale vlastně jinak zbytek je v Americe a tak dále. Ti lidi často třeba i netvoří a jejich vlastně věci můžou pro většinu lidí potom zapadnout. Právě tak, jak jste se ptal, nebo jako za 200 let a tak dále. Takže vy možná můžete být jediní, kdo uvidí něco, co už prostě jindy opravdu k vidění nebude. Rozhodně ne v téhle té jako koncentraci. Jo, je to prostě, myslím si, že to je tímhletím je to unikátní. Nemluví o tom teda, že tam v té tiskové zprávě, jak jsem tam na tom rozmazil, se tady podařila taková líbůstka, jako, že vlastně tři oceněné věci na British Portrait Award se poprvé vlastně potkají na jedné expozici, což je vlastně světový unikát, protože to je mezinárodní jako soutěž a výstava, kde tím, že se to účastní lidi z celého světa, tak vlastně, že by vítěz, nebo že by vítězové byli, nebo vítězové teda ceny diváků, jako ohlasu, byli tři lidi z jedné země během, myslím, 4 let, jo, že vlastně to dostal Martinec, po něm já, pak byl rok Mezera, pak Mikulka, tak to se vlastně historicky tam nestalo. Že by to byli tři Češi, to prostě jako to absolutně vlastně jako unikátní věc, což vždycky je úplně odevšať. To vlastně nepozbíráte vlastně. Takže to je, myslím si, že vlastně má Česká republika v tom docela unikát. Samozřejmě je to náhoda, že? Ale myslím si, jako pěkná náhoda. Takže a tu je asi všechno. Tak Michale, děkuju. A pro úplný zavření tohoto večera poprosím o poslední píseň Loco Poco. Mm-hmm. So much stations that we pass, colors with a shining stripes. Where we start and where we stop, this we know and there we'll find. Close your eyes and freeze your smile. Time teaches you to swallow the ride. The pills are carrying you from bad things healing you. Time heals you the ride. The pills to swallow are carrying you from bad memories. Time teaches you to pray to stay away. Are carrying you from bad things healing you. Time heals you the ride. The pills to swallow. Of pain. What we meet and where we get, no one knows this part of search. Open your eyes and start to cry. Time teaches you to swallow the ride. The pills are carrying you from bad things hitting you. Time gives you the pills to swallow are carrying you from bad memories.
to je všechno. Děkujem. Michalo Žipko, Loto Poko. Já nevím, kdy to je. Já jsem teďka dostal instrukci, že mám pozvat na příště. Já si ale nepamatuju, kdy to je. 9. května, tak přijďte 9. května, pokud budete chtít. Hostem bude polský spisovatel a novinář Mariusz Šuroš, Mariusz Šuroš, který je několik let už v Praze, mluví česky a teď mu vyšla kniha Ach ty české ženy, což si feministky přijdou na svý možná. Tak vás zvu, pěkný večer a děkujem, že jste přišli. Naschledanou.